Mně je stejně jako tobě. Rozdíl, já makám, ty scrolluješ. Chceš mít život jako já? První krok, můj kurz. Odkaz v bio. Zaplatím ti. Sorry, tohle není žádný kurz, ale další díl z Kibidinetu. Instagram ti neukazuje realitu. Ukazuje ti highlighty někoho, kdo je úplně jinde. Úplně. Lambo půjčený na den, tělo upravený ve Photoshopu, mikina z Pandabáje, většinou flexíš na lidi, který vlastně ani tolik nezajímáš. Ale chápu, Doba datová, musíš lajkovat. je mu 17, má Lambo, Rolexky, tělo jak grznár za mladá a žije v LA. Úplně mi zničil den. Proč to nemám taky? On ne. To ti zničilo to, že jsi řekl, proč to nemám taky. A co když má fakt všechno? Lambo, love, barák, tělo. Tak strašně stydím. Tak strašně stydím. Tak to nehejtuj, respektuj. Alespoň víš, že to jde. Ani ho neznáš. Třeba přišel o rodiče a všechno zdědil. Tak ať má to Lambo. Já mám svoji feldu. Šťávy na ní stejnak tečou. Tak pohoda. Každý někde začínal. A ta felda je fakt tvoje. Kde mám moje koleso, dajte mi koleso!